Takže zdravím všechny a vidíte do dalšího dílu Neletíš, zemřeš. Přidali jsem obří update, tak mě napadlo, že bychom se na něho podívali. A teď každá potvora, která letí, tak má buď au, nech je, pojď, nekousej mě. Wow, co tady dělá to prase vůbec, můžete mi to vysvětlit. Každopádně každá potvora, co žije, tak teďka má buď nějakou schopnost, anebo nějakou speciální vlastnost. Třeba moucha má vlastnost, že má 50% šanci, aby se vyhnula útoku, což jako nevím, jestli je úplně skvělý. Ani napadlo, že bychom se mohli podívat na všechny vlastnosti potvor. Uvidíme, jak daleko se dostaneme. Dobrá, rybička, ta vypadá moc chutně. A tam je hovínko. Tak pojďme pro hovínko, no. Co s tím máme nedělat? Stejně nikdo tady nezabije. Já jsem si rád, že nejsem schopen zůstat tady přes fázi. Díky. Díky, že jsi to vyšral, kámo. Fakt jako jsem strašně rád, že žijeme v éře lidí. Pojď, nech je na pokoji. No tak, já potřebuji jenom jedno hovínko, protože tady tolik lidí, proboha, to je úplně přemno. Jestli mě. O, ne! Další vyžír. Hej, já se prostě tady nenažeru. Všechno, co já potřebuju. I kus hovínka. Já doslova nehledám teďka nic jiného v mém životě. O, konečně. Je, svoboda. Tak jo, co je tady tohle? Já se to rovnou i přečtu, co, je, co mě teďka přidali. Staneš se neviditelným, když si sedneš na kytku, cože? Tak schválně. Oh, what? Takže oni teďka nic netušit, já být, o ne, rychle pryč. Dobrá, počkat, tak je, co je tady tohle? Tahle pasivka se jmenuje infekce a kdokoliv, kdo na mě šáhne, tak jsem on takhle na každým, což je pěkně troll. Takže není dobrý, abyste hrabali na mě. OK, dávejte bacha, nechte mě žít můj život, já nechám žít váš. A to je skvělý, co je tady tohle? Mám šanci někoho bodnout a tím pádem ho otrávit, tak to je skvělý, počkat, tak to musíme hned vyzkoušet, kam bychom mohli, on je neviditelný, tak toho asi ne, čekat, co bychom tady mohli zabít, tady toho moc není, že? Tady jsou bobule, dobrá, tak bereme bobule, OK, tady máme další, já můžu chytnout svoji kořist? Cože, tak počkej. Já jsem ho chytl, takže on nemůže se teďka hejbat. A já jsem ho sejmul! Jo, to má. Takže nefunguje to furt, musím si dávat bacha. Ale já můžu normálně čapnout svoji kořist a sundarý. Já jsem si říkal, proč vždycky jsem se nebyl schopen hejbat po chvilce, když mě někdo trefil. Tak to jo. Dobrá, no, tak co budeme dál čapnout? Já mám chuť někoho čapnout. A tady je něco. Já jsem tě chytl, kamaráde, a já mám pocit, že umřeš. Ježíš, co je tady tohle pro boha. Tady tohle se jmenuje hlad. Sežereš jídlo na jedno kousnutí, cože? Jak tady tohle má fungovat? Takže když třeba uvidím teďka chléba, tak bych ho měl sežrat. Bugs! Tady je Bugs! Nejsem tady sám. Dobrá, takže když tady na tohle šáhnu, tak bych to měl sežrat na jedno kousnutí. Tak to jsem zvědav, jestli to opravdu platí nebo. What? Já jsem to pak sežral. Ale taky to má kula, sakra. Nefunguje to furt, to je škoda. A tak to je dobrý, že takhle můžu něco vyžírat, když fakt si. Dělej, ne, on to kousne, on to chce. Sežráno. Co je tady tohle? Ježíš, nuda, vydržím díl pod vodou. To muselo dát tak strašně moc práce. Já nevím, jestli si uvědomujete, kolik toho tady reálně přidali. Ono se to nezdá, ale těch potvorů už je tady celkem dost. Dobrá, hej, ne. Ty ale vydržím hodně dlouho pod vodou. Počkej, už jdeme dál? OK, dobrá, tak to dlouho nevydrželo. Dobrá, co je tady tohle? Pravým tlačítkem se to aktivuje. Aha, takže ztratím schopnost létat, ale uberu dvojnásobek toho, co bych ubíral normálně. OK, to je zajímavé. Počkej, jako co reálně mám jako tady lovit, jako tady toho moc není. Počkej, tak sváně tady tohle. Ne, já jsem ho minul! Já jsem ho minul! Tak pojď, další. Počkej, tak jo, teďka ztratím schopnost létat, ale ubírám dvakrát víc. Já jsem jak tank. Dobrý, no, tak to je taky celkem v pohodě. Uhni sakra. Tak jo, teďka ubírám určitě na 100% dvakrát. Já už jsem papoušek. Mám 20% šanci, že ovoce sežeru na jeden glob. Počkat, what? Počkat, co řeknu tady? Co všechno? Aha, jo, že mám nějakou šanci, že to splajznu na jedno kousnutí. Takže teďka jsem kompletně všechno vyšral. Uhni sakra. Co je tady tohle? Žabička. Dobrá, tak jo, zkusíme si sejmout žabičku. Uhni, neboj žabička. Ne, nebudeš brát moji žabičku. Mám šanci najít žábu někde v bažinách. Já nevím, co přesně tady tohle má znamenat, ale jdeme hledat žabičky. Dobrá, tady jsou bažiny, že se náhodně tady objeví. Aha, hej, moje žába. Nechte mě. Proč tady všichni musí lovit žáby, pro boha? Jak ty taky žabičku? Tady už není. Jo, tohle už nejsou bažiny, takže tady to nebude. Aha, takže počkat, když půjdu tady má, není tady žádná žába. Takhle! Aha, tak já se musím potopit a najít žábu. OK, takže teďka zase žádná žába. A znovu. 20% šance tam je, tak to není moc. Ale žabičko. Není tady žába. Ne. Opatrně, tak jo, toho bych já velice nerad. Bych nerad přišel o svoje. Co to je, sakra? Tak jo, hele, já tady budu fakt dlouho, jo. Já furt hledám žáby. Proč tady nikde není žába? Já chci žábu, prosím. Aspoň jednu. Já jsem nenašel ani jednu žábu. Žádná žába. Našel jsem žábu! Hurá! Žádná žába. No, tak, ale je to dobrý, když asi jste zoufalí a nejste schopni vůbec nic najít. Já ale nejsem zoufalý, OK? Já jsem celý samostatný jedinec. Žížala. Hej, ne. Ne! Sakra, mám hledat žáby.
nebo žížaly, tady nic není. To mám tak těžký život. A oh, doufám, že už tady tohle skončí. Oni, nejsem agresivní, OK? O ne, ne, to je zase velký pták. Oh, to je moje. Oh, konečně, dobrý, máme další žalu, to je super. Nebudeš teďka po mně, že jo, chodí. Víš proč? Je všechno tady tak strašně velký. Dobrá, tak jo, tady počkáme, tady by někde měla být ta žížala. Já vím, že se tady zobrý, tady vždycky je. A tady je, tady je. Tak pojď, pojď, pojď. No pojď. Dobrá, tady tohle má úplně stejnou pasivku, předpokládám. Jo, že to všechno zabiju na. Že se tomu dám dvakrát víc. O ne, já nemůžu lítat. O, tak to už používat nebudu. Je hrozný, protože jak se deaktivuje to lítání, tak je to tak strašidelný tady být. Ale bobulky tady máme. Dobrý, tak je všechny vyžeru. O ne, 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 ne. On je to vyžral! Ne, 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 ne! Já budu žít. Tak tohle bylo hodně o koule. Tak pojď, kamaráde. Oh, oh, ne! Yes, mám tě! Dobrý, tak jo, teďka musíme akorát lovit rybičky. To snad zvládneme. Tak jo, tady je taky stejný, že vydržím díl pod vodou. Tak to tady bylo i předtím. Jo, no hlavně zvědám, co tady bude dál. Oni u netopíra třeba. U netopíra to asi chápu. Oni, moje ryba. O oh, ne! Oh, já jsem zase naranul, tak to je skvělý. Než se tohle musí stát. Jsem tak míru milovný pták. To nezasloužím. Ještě tady tohle. Počkat. Já můžu normálně se zabořit nos do zemi a vylovit žížalu. Jo, takže já mám šanci najít žížalu v zemi. To je dokonalý. Tak schválně, je tady žížala? Ne, tady není žížala. Každý 20 vteřin hledám žížaly. Jdeme na země. O, uhni. A žádná žížala. Škoda, musíme hledat dál. Jo, hledáme momentálně žížaly. Uhni, moje, žádná žížala. Já už chci žížalu. Jdu vůbec nějakou žížalu za tu dobu, co tady hledám ty žížaly. Tak jo, jdeme na bobule. O, tak jo, co je tady tohle? Jo, že vidím ve tmě. Wow, to jsem rozhodně neměl předtím. Ne. Ne, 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 ne. O ne. Tak jo, pak si tohle se ti neděje. No jo. Ne, ne. Ty bys si chtěl, co? Dobrý, no, tak pokračujeme dál v našem překrásném životě. No ne, tady furt něco musí být. Já chci jenom lovit. Ale, tady tohle vypadá jako zajímavé místo. Akorát trošku se bojím, jo, já bych tady někde neuvízl. Dobrá, asi půjdu možná dál někam. Jestli někoho uvidím, tak já hned musím s tadyma vypadnout ven. Ok, dobrý, tak jdem pryč. Tady tohle není úplně bezpečné místo pro mě. Uni, au, ukaž životu, kdyli. Bych životě neřekl, že takový ty základní věci, jako sehnat myš, bude najednou tak obtížný. Tak jo, kam teďka půjdeme, asi doprava někam, do moře. No nic, tak jdeme asi lovit. Jezda na mě tady čeká, podívejte na to. No, to je romantika. Jo, pojď ke mně. Hej, ne, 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 tak to. A ne, ani to. Oh. Ne. Ne, ať ti to ani nenapadne. To je mine. Dobra, tady je další ryba. No tak tahle bude moje. Yes, aspoň jednu mám. Ježíš, můžeš přestat mě tlačit ven. Fakt nevím, proč jsem tak agresivní. Tahle hra není fakt není zdravá. No nic, kam půjdeme teďka. Já vím, já tady mám takovou jednu zkratku, počkejte, já vám ji ukážu. Že i v mý zkratce jsou tady lidi. Tady je to fakt přemnožený. No, o ne, tak jo, teďka bych měl hodně rychle makat, že já se trošičku bojím, abych se teďka neutopil. Dělej, tlač! No tak, ne! Já jsem momentem použil spell. Já nemůžu lítat. Dobrý, v pohodě. No, tak na co teďka půjdeme? Teďka začíná ta zábavná část téhle hry. Hodně zábavná část začíná teďka. Co se stane, když začnu? Tak jo, já začnu tomu ubírat fakt hodně. Já vůbec ani nevím, co teďka hledáme. Počkej, já už vím. Teďka použiju svůj spell. Tak teďka jsem mu ubral strašně moc. Tak to byla čočka. Ne, on to sežere na ranu. Dobra, tady vidím, že jsou nějaký bobule, tak ty bychom mohli sníst. Nikdo nemá rád bobule. Bobule přijdou skvělý. Nikdy nesklamou v životě. Dobra, tady tenhle tak má úplně stejné schopnosti jako ten předtím. Předuji tomu nic ani moc neříkám. Pojďme rychle na další fázi, tady tahle už je nudná. Tak jo. S tímhle jsem schopen zase otrávit svoje oponenty, což zní celkem lákavě. S tím, jak rychle progresujeme, tak asi nejspíš to ani nestihnu využít. Takže můžeme otrávit jinou vosu. Ne, když jsem něco ubral, neubral. Papoušek! To je ono, ne, furt nic. Jediný způsob, jak oni se můžou zbavit toho otrávení, je, že se napijou vody. Tak to je hodně dobře promyšlený, protože v tenhle moment, no tak, jdeme. Já jsem ho ještě neotrávil, ale já zkusím někoho otrávit, protože to si myslím, že může být celkem dobrý. Že když on zaleze a tak jo, je teďka otrávený a musí do vody, takže já ho teďka budu pronásledovat. A on se teďka musí někde napít vody, jinak umře. On teďka umírá, vidíte ho? On umírá, on musí do vody. A já to teďka za ním, protože jakmile se potopí do vody. Já si jdu pro tebe, kamaráde. Ty si myslíš, že se, ne. Tiká ti čas. Tik tok. A já mám pocit, že, on to dal. Tak to ne, kámo. Tak, uloven. Počkat, tak jo, dali jsme upgrade, tak jo, co dává tady tohle? Můžu sežrat jídlo na jedno zkousnutí, takže to asi znamená, předpokládám, ryby, protože jako co jiného bych měl tady jíst. Ne, počkej, já můžu asi sníst cokoliv, takže, co třeba tohle? Ne,
To nemůžu. Jo, takže jenom ryby, jenom zhnilý ryby, ale můžu je sníst na jedno kousnutí, což je celkem dobrý. Tak jo, pojďme sníst tuhle rybičku. A máme další level. OK, tak jo, co můžeme tentokrát? Úplně to stejný jako ty minulý ptáky. Když neletím, tak ubírám dvakrát víc. Akorát nevím teda jako. O, on si mě zase všiml, že jo. Ne, dobrý, jde po něčem jiným. To jsem rád, že se na mě nezasedl. To mi dělá reálně trochu radost. Počkat. Tak myslíte, že můžu toho holuba? Kamaráde, já mám pocit, že. Jo, běž, no zdrhej. Ne, on se za mě nasedl. Ty vole, kámo, já tě tak nesnáším. Dobrý. Ty vole! Ne! Kámo, já jestli teďka zemřu, tak já zavražím život. O, dobrý. Ty jo, tam nemůžeš dýchat, tak to je geniální. No, najdeme teďka nějaký mrak a zakempíme se tady. Tady je mrak. Pojde! Okej, okay, už jsem tady fakt dlouho. Čas vylízit ven, do reálného světa. Jsem se nějak dostat na tu levou část. Tak jo, teďka začínám. Jak se mi sežral, já ubírám dvakrát víc. Infekce, au. Dobrý, no, mě to jedno. Já nepotřebuju, počkat, zas ona ta infekce pokračuje. Aha, takže já potřebuji asi nejspíš jít teďka do vody, že? Předpokládám. Abych se toho zbavil. Tak jo, ještě tady něco sežeru po cestě. Když jsem infikovaný. Kde je tady tohle? Já nevím, dobrá, zbavil jsem se toho. Zvedne mi to na chvilku rychlost? What? Aha, tak to je dobrý, to je celkem, takže já jsem jako dravec. Já jsem dravec, co je rychlejší. Tak jo, můžeme to použít na svůj první test. Ne, on zemřel. Dobrá, tady je další, tak jo, zkusíme to na něho. Pau. Já budu pronásledovat toho holuba. Nezdám se ho. Tak co, kámo? Trefa. To je dobrý, to je fakt dobrý. Ne, teďka jsem ho minul. Dobrá, co ten papoušek tady, kamaráde, ha? Co tady děláš? Co jíš, kamaráde? Pau! Ne! On se proměnil v poslední chvilku. Co tady dělá ten týpek, že tady má. Dobrý, tak musíme teďka tohle sežrat. Konečně. Upgrade. OK. Dobrý. Ale. Co pak jsme to tady našli? Ne. On si uvědomuje si vůbec ten týpek, jako co ho teďka čeká. On tady nemá. OK, tak je první zabijeme. Ne, nebudeme zabít to papouška. Já si užiju. Posledních tady pár chvilek. Ne, kamaráde, ty jsi mrtvý. Ne, tak co teď? Další. What? To už je všechno? OK, dobrý, tak jdeme dál. Ne, tady tohle nemám rád, tady tohle mě nebaví. Au. What? Co? Ty koušeš? Aha. Krásně, je tady takový malý ostrůvek života. Potom zase nic. Dobrý, no. Tak pojď. Litr mi to dalo, tak to není špatné. No nic, jdeme na nějaký křečky. Já si myslím, že je taky nejka na čase. Tak jdem. Jeden křeček dole. Druhý křeček dole. Tak další. Pojď. A poslední. Nice. Já už vím, co teďka. Tohle bude hodně zajímavý. Já teďka můžu lovit maso. A tady není úplně specifikovaný, jaký maso. My můžeme jít třeba tady doleva do té jeskyně. Ale. Co pak to tady máme? Jo, zapřeží. Počkej. Co tady ty? Naši ruský příteli. Co tady robíš? Jenom 420 za něho dostanu za tohodle, za tu kachničku. Tak je 400, já za ní vůbec nic nemám. Tak jo, tohle vypadá ale zajímavě. OK, já potřeba by se trošku šoupnout doleva. Ne, doprava, OK, doleva, pojď. No, to je ono. Tak my tady zatím půjdeme dolů, sežereme tady tenhle kus masa. Maso. A teďka půjdeme tady nahoru. Dobrý. A doděláme tady tyhle dva masa. Jo, tak tohle mě dává. Tohle je pořádný kus masa, sakra, ne, jak tam ty malý. OK, tak je musíme ještě teďka myslet, jak se dostaneme přes tady našeho kamaráda Bigfoota. Tak jo, ještě potřebujeme, aby on se dostal. Maso. OK, tak asi nikam nepůjdeme. To je tak good. Kámo, tak co, půjdeš doleva? Doprava, nemusíš jako stát nad tou dírou, jo. Au. Dobrá, no, tak pojď, prasátko. Poslední prasátko, jo. A pak už bude proměna. No jo. Tak pojď, poslední kousanec. Co má tady tohle? Jo, tady mám schopnost všechno zabít na jednu ranu. Dobrý, no. To můžu toho žrat celkem dost, že? Oni to přidali trochu. Jo, těch ryb tady je. Já se sem nevlezu. Ten holub přežije kvůli tomuhle. Tak to ne. Jsem moc tlustej. Není fér. Jak to? Jo, co vůbec tady ještě hledám? Další ryby. Jdeme hledat další ryby. Co teď děláš? Co to za kraje? Jsem zaseklej. Tak jo, poslední. Konečně. Co je tady tohle? 25% šance, že někomu uberu dvojnásobek. Tak to je solidní. To je moc pěkná. Jak jsem ho zblajzl. Zkusíme tady něco sežrat. Já nevím, co přesně bychom teďka mohli. A třeba tady tohle. Já to dám i zvířatu. Jako to není. Teďka jsem ubral dvojnásobek. No tak, kamo. Ne, on mě zdrhne. Ohni. Kamo, on mě blokuje. On prostě nechce, abych je zabil. Tak to je. To je. Ale. Kámo, tak ty nemáš ani ně. No tak kritikal. Yes, ten kritikal je tak skvělej. Když mu beru prostě dvojnásobek. Pojď ještě jdu. No jo, to je občas hold život. Lepší pokračujou. Mráde můj, co tady děláš, no? No, co to tady je?
Co to je? Co to je za výchovu tady tohle? Oh, někdo tady. To jsem stal fakt hodně. Jde co, já půjdu už úplně doprava. Trochu se stanu pterodaktylem, tak abych se už rovnou na to připravil. Wow, ta bitka! On prohrál. Co mají, jako co jsi čekal? Druhou stranu. To ani moc nepřekvapuje. Nádhera. Tak jo, co máme tady? Blokneš útok. Další. To je moje pasivka, že mě jeden útok nemůžou dát. To je zajímavý. Nevím, jak moc je to dobrý. Mám tlustou pleť. Dobrý, no, tak jo, tady mám úplně stejnou, že? Mhm. O ne. O, bloknu to. O, wow, kámo, cože? Co? Ne, proč, kámo, ty Je útok obere 30% maximálních životů. No tak to je skvělý, no, to je fakt super. Celou tuhle dobu, on jenom čekal, než já se vylíhnu. O, cože, on může sundat i toho. A on to nechce sundat, že? Myslím, že dělat, co chce, chápete to? Ráno. Už mají jo lidi. A myslím si, že tohle bude bohatě stačit. Myslím si, že jsme všechny ty skilly nějak tak prošli, protože potom už to bude cca stejný, jo. Tady budete akorát mít tohle. A ve vesmíru můžou dýchat. Ve vesmíru překvapivě, protože my dýchat ve vesmíru nemůžeme. Každopádně ještě díky, že jste přišli do dobrýho konce. Jestli vám tady tohle líbilo, nebo jestli byste chtěli jít víc, tak určitě lajkujte, zvoňte, dejte odběr na tenhle kanál. Budu se to moc vážit. Každopádně ještě díky a zatím čau.